Happy Sabbath to everybody. Požehnanou sobotu všem. Jsme vděční za to, že můžeme tuto příležitost sdílet se všemi vámi. Byl to velmi náročný týden a jsem určitě přesvědčen o tom, že i vy jste rádi, že máte ten sedmý den pro to, abyste mohli odpočinout od své práce. Před pár dny, když jsme sjížděli z hor, tak jsme si mysleli, že to bude jednoduchá jízda. Obyčejně to zabere 45 minut, abychom se dostali z hor do nejbližšího města. Zabralo nám to 10 hodin. Tady můžete vidět nějaké fotky. Jak celé dny a celé noci pršelo, tak ty potoky vytvořily řeky, které si vylévaly ven. A z toho důvodu jsme tam přehlédli jednu velkou díru, do které jsme tam vjeli a uvízli v ní. Prostě celé auto vjelo do té díry. Tak jsem musel jít pěšky do hor a přijet traktorem a vytáhnout celé to auto. A poté, co jsme vytáhli to auto ven, tak jsme jeli a za zatáčkou jsme uviděli sesuv půdy. Velká část půdy se sesunula, velké kameny, museli jsme si prorazit cestu a celé to odházet. To nám zabralo dalších 3 až 4 hodiny. S traktorem. Některé balvany byly takto velké. Ale díky Bohu, že jsme to zvládli. O půlnoci jsme dorazili do města. A pak jsme jeli sem. To nám zabralo dalších 2,5 hodiny. Minulý týden jsme měli tu přednost, že tu s námi mohli být také ředitel naší střední školy v Gaia Marin. Je to na hranicích s Brazílií. A navštívil nás jeho maminka a také jeho manželka, kteří tam na té škole pracují. Ta maminka přišla z Brazílie. Tady vám ukážu pár fotek z té školy. Tady jsou všichni ti studenti se zaměstnanci, kteří mají večerní pobožnost. Máme tam takové průmyslové odvětví, kde tam pečeme, staráme se tam o farmu. Je tam velmi aktivní hudební sbor. A celý ten sbor je v té oblasti velmi znám. A pokud by vás to zajímalo, tak opravdu tato škola od
Letošního února potřebuje dobrovolníky, zaměstnance, kteří tam budou pracovat. Můžou se přihlašovat online nebo napsat přes toto telefonní číslo na WhatsApp ředitele školy. Je tam potřeba všech talentů a schopností. Upřednostňujeme rodiny, ale i jednotlivce. Jsme také vděční za léčbu našich pacientů s covidem, kteří teď šli domů. Bylo jich 6 a uzdravili se. Měli jsme je v našem zdravotním centrum. Jsme tak vděční, protože mnoho lidí se nedostane zpátky domů. Jednoho dne vám ukážeme i ten protokol, který používáme, protože jsme nestratili ani jednoho pacienta tímto způsobem. We are also very grateful to our staff physicians, to our nurses, to our dentists. Jsme také vděční za naše zaměstnance ve zdravotním centru, jako jsou zubaři, zdravotní sestry, doktoři, fyzioterapeuty, výživáře a také i lékárníky a ti, kteří pracují v laboratoři a věnují tam svůj čas. A samozřejmě nechceme zapomenout na vás všechny, kteří se každý měsíc obětujete a pomáháte, aby toto dílo ve zdravotnictví šlo dopředu. Na horách také budujeme wellness centrum a doufáme, že brzy bude dokončeno. A také doufáme, že se brzy dokončí zdravotní centra v Srbsku a v Bulharsku, také v Mexiku a Ekvádoru, v Kolumbii a Brazílii. Je spoustu výzev, ale vím, že to Bůh udělá. Věřím tomu. Předtím, než začneme, je mým zvykem předat misijní příběh. Tak bych chtěl povyprávět jeden z Ekvádoru. A volal mi ředitel z tamnějšího zdravotního centra a říká, máme tu kurzy, na které chodí poměrně dost lidí z okolí. Máme tam kurzy ohledně zemědělství, ohledně přírodní léčby a také i ohledně toho, jak žít na venkově.
Ale tento poslední kurz udělali trochu jinak. Vysílali ho živě přes internet. Tímto způsobem se mohlo zúčastnit více lidí. A na neštěstí, když to bylo takhle přes internet, tak se ukázala hned církevní administrativa. A řekli, musíte zastavit tyto školy. Nemůžete pokračovat ve vyučování bez naší autorizace. Já prostě nechápu, proč oni nemohou vést církev a nechat tyto služebnosti, ať pracují. Taková je dnešní kultura v církvi, všechno kontrolovat. A oni řekli, pokud chcete, abychom vás podpořili, tak musíte darovat pozemek a budovu církvi. Samozřejmě to se nestane. Chceme spolupracovat, ale ne všechno darujeme církvi. Chceme sloužit církvi, ale mít vlastní pozemky, na kterých pracujeme. A také se zmínili o další věci. Ptali se na nějaké otázky a ptali se, jestli ten projekt se vztahuje nějakým způsobem ke Gospel Ministries, k Davidu Gatesovi. Oni řekli ano. Ano, souvisí to s tím. Oni řekli, to je ten největší disident na světě. Nedokážu si představit, jestli to byl kompliment, myslím, že to nebyl. Ale já to takto vezmu. Budu to brát jako kompliment, protože dneska ve skutečnosti budeme mluvit o Ježíši a jeho problémech. Protože on se potýkal s podobnými problémy. Za prvé tedy, co ten disident znamená? To znamená, že s něčím nesouhlasíte. S některými věcmi, které se dějí. Například mluvíme o tom, že nesouhlasíme s rockovou hudbou ve sborech. Také se světským oblékáním ve sborech. Nebo světskou zábavou. Také nesouhlasím s tím faktem, že už nevěříme v bezprostředně brzký příchod Ježíše Krista. Nebo v inspiraci ducha proroctví Ellen Whiteovou. Také nesouhlasím s nesvobodou, která je brána členům církve, aby bez injekce mohli vstoupit do svých sborů.
así poder atender a la iglesia. There's some evangelical pastors and there's some Catholic priests that are braver than any of these Adventist pastors. Existují evangelikánští pastoři a katoličtí kněží, kteří jsou smělejší než někteří adventističtí kazatelé. Dávají svobodu svým členům, aby mohli navštěvovat sbory. Ano, mám určité body nesouladu a nesouznění, ale miluji svou církev. A budu to velmi hlasitě říkat, když s něčím nesouhlasím. Aquello en lo cual no está de acuerdo. If we're not allowed to express our opinions or where we agree or disagree, then we have no liberty. Pokud nám není dovoleno vyjadřovat naše názory, kde nesouhlasíme nebo souhlasíme, tak nemáme svobodu. Entonces hay un problema de libertad. And we believe in religious liberty. A my věříme v náboženskou svobodu a ve svobodu svědomí. A velmi hlasitě budeme vyjadřovat věci, o kterých nesouhlasíme a na kterých se shodneme. A budeme bojovat za náboženskou svobodu a svobodu svědomí. Kéž nám Bůh požehná v tomto úsilí. Požádejme nyní o Boží přítomnost, když začneme kázání. Náš milující nebeský Otče, ty jsi poslal svého syna na tento malý svět. On trpěl spoustu kritiky. On miloval lidi, on je uzdravoval. Ale ta největší opozice byla z jeho lidu, z náboženských vůdců. Drahý pane, nic se nezměnilo. V tomto světě se historie opakuje. Ježíš řekl, pokud mě pronásledovali, budou pronásledovat i vás. Nebuďte překvapeni. Takže pane, my tě prosíme o tvou ochranu, o čisté porozumění, o inspiraci tvým Duchem Svatým, aby tvůj lid po celém světě, v našem sboru a v jiných církvích, abychom mohli být spojeni pod jedním Duchem Svatým, abychom obstáli v obraně svobody. Požehnej našim vládám, všem vedoucím vlád. Dej jim božskou moudrost, aby věděli, co je to nejlepší pro zemi. A aby také chránili jak náboženskou, tak občanskou svobodu. Děkuji, že slyšíš naši modlitbu. Buď teď s námi, o to se modlíme v Ježíšově jménu. Amen. Název dnešního kázání je zajímavý. Ten největší disident. Ten největší disident, kterého kdy svět poznal, byl Ježíš Kristus. On nesouhlasil s trestem smrti, který se týkal světa, kvůli hříchu, protože Adam s Evou padli. On nesouhlasil s tím, aby svět zůstal v rukou padlého anděla Satana. Ale Bůh měl zákon.
A ten zákon zní, ten, kdo hřeší, tak zemře. Natrvalo. Je to věčná smrt. To je trest smrti. Tak řekl, já s tím nesouhlasím. Bůh Otec řekl, já s tím nesouhlasím. A pod vlivem Ducha Svatého je možné člověka změnit. A obnovit v něm obraz Krista. Ale musel za to někdo zemřít. V tomto světě, pokud se chcete změnit, tak musíte dát všechno. V Sovětském svazu byl před lety nejznámějším disidentem Alexander Solženicin. On byl politickým disidentem a svět ho podporoval. Bylo zajímavé, že ho podporovali, protože nebyl náboženským disidentem. Pokud by byl náboženským disidentem, ignorovali by ho. Slovo disident charakterizuje člověka, který je v opozici oficiální politiky. Ve svobodné zemi je nám dovoleno souhlasit nebo nesouhlasit. Ale v totalitním státě nemáte dovoleno mít jakýkoliv svůj názor. Nebo přijdou důsledky. Buď zaplatíte pokutu, nebo budete uvězněni, budete konfiskováni, nebo také umučeni k smrti. Alexandr Solženicin nebyl náboženským disidentem, ale také trpěl za své disidentství. Kdokoliv, kdo nesouhlasí s oficiální standardní politikou, by měl být ochoten trpět za svůj postoj. Například v Rumunsku pastor Richard Wurmbrand strávil 14 let ve vězení a byl mučen. Před pár měsíci jsem vyprávěl jeho příběh. A protože křesťanští a náboženští disidenti nedostávají takové viditelnosti jako političtí disidenti, pastor Richard Wurmbrand later founded the Voice of the Martyrs in order to give more visibility to the religious persecution. Tak pastor Richard Wurmbrand poté založil Hlas mučedníků, aby drobet více zviditelnil útlak křesťanů. Také v Číně bratr Chun velmi trpěl za své křesťanské disidentství. Dokonce i dnes se dozvídáme pouze málo zpráv od těch křesťanů, kteří trpí. Jsou mučeni nebo jsou dáni do otroctví. Je to v Severní Koreji,
v Číně, v afrických muslimských zemích. A svobodné země to prostě ignorují a nic nedělají. Takže křesťané trpí za svou víru. Apoštol Pavel v 2. Timoteovi, 3. kapitole a 12. verši řekl, všichni, kdo chtějí zbožně žít v Kristu Ježíši, budou pronásledováni. A v Lukáši 6:26 je napsáno, běda, když o vás budou všichni lidé mluvit dobře. Vždyť totéž činili jejich otcové falešným prorokům. Takže pokud jste populární a všechno jde jak po másle, všichni lidé o vás dobře mluví, každý vám tleská, tak je něco špatně. Takže když jste povoláni stát za pravdou, stát pro Boha, tak okamžitě budete nazváni za disidenty. Ježíšovi říkali disident. Je velkou poctou, když jsme nazýváni stejným jménem jako Ježíš. Jako členové církve jsme povoláni, abychom odráželi charakter Ježíše Krista a připravili svět na druhý příchod Ježíše Krista. My nevěříme tomu, že bychom měli být zapojeni v politických aktivitách. Ale stojíme za náboženskou svobodou, aby se lidé mohli řídit podle svého svědomí. Lidem by mělo být dovoleno sloužit Bohu, jak oni uznají za vhodné, podle jejich svědomí. V Ježíšově době to byl Sanhedrin, náboženští vůdci lidu, kteří pronásledovali Ježíše. Stali se naprostými totalisty. A nutili členy církve k tomu, aby je poslouchali ve všech aspektech života. A pokud je neposlouchali, tak nutili římskou vládu, aby je utlačovala. A tento způsob použili, aby ukřižovali Ježíše Krista. Populární církev ve středověku používala ten stejný princip. Náboženští vůdci Říma pronásledovali, mučili a nakonec popravovali a zabíjeli náboženské odpůrce nebo odpůrce církve. Bylo umučeno více než 30 milionů lidí. Patřili tam také domorodé národy jako Aztékové a Inkové. Takovýmto stejným způsobem bylo zacházeno s Židy, s domorodými náboženstvími a křesťany. Byl to Řím, který zabil Krista. Byl to Řím, který pronásledoval křesťany za středověku.
A je nám řečeno, že Řím bude také tou poslední mocí, která bude pronásledovat Kristovce. V mnoha zemích jsme si užívali dlouhé roky náboženskou svobodu. A také i ve sborech, v církvi. Ale můžeme vidět, že ta náboženská svoboda končí a že končí i ta svoboda svědomí v církvi. A po celém světě se přichází o mnoho svobod. Naši praotcové bojovali a umírali za svobodu a my ji jednoduše tak vyhazujeme ven. Dnes mnoho denominací se vzdává svých fundamentálních zásad. A to kvůli tomu, abychom se připojili do ekumenického hnutí. Jinými slovy, prostě zapomeňme na slovo a buďme jednotní. Jakákoliv církev nebo denominace, která zavrhuje biblické principy proto, aby získala politickou oblibu, nakonec zmizí. Už nebude existovat. Ti, kteří promují na univerzitách a studují inženýrství nebo profesuru, jako profesor na ekonomické škole, zvláště ti, kteří učí třídy institucionální kultury, tak tito profesoři vám řeknou, pokud instituce zapomene na své poslání, tak nakonec zanikne nebo ztratí svou jedinečnost. Nakonec zanikne mezi těmi ostatními a zmizí. Rozdílnost být odlišný je absolutně esenciální proto, aby se produkt prodal pro jakoukoliv společnost. Například boty. Tenisky. Pokud budete vyrábět boty takové, jako všichni ostatní, tak těžko ten produkt prodáte. Takže ti výrobci všelijak zkrášlují ty boty, nějakým způsobem je zbarvují a nějakým způsobem tam přidávají různé věci, aby je prodali. Zároveň za ně chtějí víc peněz a také jich více prodávají. Pán Bůh chce, aby jeho lid byl také odlišný. Podívejme se, co píše v 2. Korintským 2. Proto vyjděte z jejich středu a oddělte se, praví Pán, a nečistého se nedotýkejte, a já vás přijmu. A budu vám otcem, a vy mi budete syny a dcerami, praví Pán Bůh Všemohoucí. Musíte se učit. Jak říci ne? Já se nebudu dotýkat nečistých věcí. Nepůjdu do této části města.
Nepůjdu tam na ten internet. Nekoupím si ten produkt. To znamená, že jste jiní tím, jak se oblékáte, tím, co jíte, kde žijete, jakou máte zábavu a speciálně to, jak Boha uctíváte. Jak se oblékáte na bohoslužbu? Jakou hudbu máte na bohoslužbě? Oblečete si kraťasy, když se jdete setkat s Bohem? Velmi hlasitou rockovou hudbu nebo uctivou v Boží přítomnosti? Podnikové instituce mají určité zásady a mají životní cykly. Instituce, která zapomene na své poslání, tak nakonec zanikne. Ale církve mají ten stejný princip. Pokud denominace zapomene na biblické principy a na ducha proroctví, tak se ztratíme. V podstatě jsme se už začali ztrácet. Instituce bude prodávat své prostředky a pozemky a bude žít z toho, co na nich vydělá, až nakonec bude menší a menší. To se týká všech institucí, všech podniků. Moje vlastní denominace všeobecně zavrhla základy, na kterých byla postavena. Poselství o svatyni, ducha proroctví, zdravotní poselství a trpí důsledky. Naše teologické školy už neučí kazatele v těch dobrých základech. Místo věrnosti Božímu slovu, tak učí věrnost administrativě. A členové, kteří jsou věrní zakládajícím principům a bohoslužbě, jsou vylučováni z církve. Po celém světě moje denominace prodává své nemocnice, zavírá školy, prodává školní pozemky a v některých zemích dokonce prodávají své sbory. Přestali priorizovat evangelizaci. Ale schovávají si rezervy, aby se ochránili do budoucna ve svých důchodech. Přestali chránit náboženskou svobodu a svobodu svědomí. A oficiálně vynucují injekce nového světového řádu. Agendu injekcí. Zatímco mnoho vedoucích si to nevzalo. V době Ježíše to bylo to samé. Ježíš řekl, že vůdcové nakládají těžká břemena na
členy církve, ale sami jimi nehnou ani prstem. Z nějakého důvodu vedení mé denominace se přesvědčilo, že musíme vytvářet oficiální spojení s ekumenickým hnutím, zvláště s velkou nevěstkou Babylona. Oni věří tomu, že musí spolupracovat s Babylonem proto, aby přežili. A z tohoto důvodu se stávají dcerami velké nevěstky. Nicméně, můžeme být smutní, protože je to smutné. Prostě zapomenout na tu minulost a stát se součástí Babylona, to je velmi smutné. Ale nesmíme se obávat. Bůh má vše pod kontrolou. On zaslíbil, že očistí svou církev. On zaslíbil, že vyzvrací ze svých úst hříšníky a ty, kteří jsou nevěrní. Brzy větry pronásledování začnou vát. A všichni ti nevěrní vedoucí, strateři, budou vymíceni. Všichni nevěřící, všichni hříšníci, všichni strateři. A zůstane malá skupinka. A budou zmocněni Duchem Svatým, aby přinesli poselství světu. Proto nejsem zmalomyslněný. Jsem smutný, ale nejsem malomyslný. Ty nejlepší dny církve jsou před námi. Jsem přesvědčen, že Bůh má velmi speciální plán pro ty, kteří jsou věrní. Proto jsem přesvědčen, že se musíme připravovat duchovně. Musíme bojovat za náboženskou svobodu, za ochranu náboženské svobody a svobody svědomí v našich zemích, v našich církvích. Musíme to bránit a kázat a sdílet s druhými evangelium Ježíše Krista. A to, že Ježíš Kristus velmi brzy přijde. Musíme se modlit za vedoucí našich zemí, aby jim Bůh dal božskou moudrost, aby pochopili události. A ten nejlepší způsob, jak se naučit pracovat, je se naučit pracovat jak Ježíš. Ježíš učil v domě, najednou se otevřela střecha a dolů byl spuštěn ochrnutý. V Lukáši 5:17 až 26 čteme následující. I stalo se, že jednoho dne učil a kolem seděli farizeové a učitelé zákona, kteří přišli ze všech galilejských a judských vesnic i z Jeruzaléma. A byla tam Pánova moc, aby je uzdravoval. A hle, muži nesli na lůžku člověka, který byl ochrnutý, a snažili se ho vnést dovnitř a položit před něj. Ale
A když kvůli zástupu nenalezli způsob, jak by ho vnesli dovnitř, vystoupili na střechu a skrze hliněné tašky ho z nosítky spustili doprostřed před Ježíše. Když uviděl jejich víru, řekl, člověče, tvé hříchy jsou ti odpuštěny. Učitelé zákona a farizeové o tom začali rozvažovat, kdo je tento člověk, že mluví tak rouhavě, kdo může odpustit hříchy než sám Bůh. Ježíš však poznal jejich myšlenky a odpověděl jim, co rozvažujete ve svých srdcích. Co je snadnější, říci tvé hříchy jsou ti odpuštěny, nebo říci vstaň a choď? Abyste však věděli, že syn člověka má na zemi pravomoc odpouštět hříchy, řekl ochrnutému, tobě pravím vstaň, vezmi svá nosítka a jdi do svého domu. A ten hned před nimi vstal, vzal to, na čem ležel, a oslavuje Boha, odešel do svého domu. Všech se zmocnil úžas a oslavovali Boha. Byli naplněni bázní a říkali, dnes jsme uviděli neobyčejné věci. Ježíš měl tu autoritu odpustit hříchy a měl tu autoritu také uzdravit. On se prohlašoval za Boha. On řekl, já mám tu autoritu a pravomoc odpustit. Jenom Bůh může odpouštět. Žádný kněz nemůže hříchy odpouštět. Žádný člověk nemůže hříchy odpustit. Pouze Bůh to může udělat. Toto pohoršilo náboženské vůdce. Oni ho vždy odmítali a odmítali jeho moc. Neuznali jeho nadpřirozenou moc. Uzavřeli se a odmítli být přesvědčeni, bez ohledu na důkazy. A obrátili se naprosto celé k Satanovi. A vybudovali si svou pozici a nechtěli se pohnout nikam jinam. Ježíš nakonec prohlásil jejich finální koneční stav. Jan 8:44. Ježíš v slzách řekl, vy jste z otce ďábla a chcete činit žádosti svého otce. On byl vrah od počátku a nestal v pravdě, protože v něm pravda není. Když mluví lež, mluví ze svého vlastního, protože je lhář a otec lži. Ježíš miloval farizeje. Toužil jim dát svou lásku a pravdu a toužil je uzdravit. Ale tak dlouho odmítali pravdu, až nebyli oslovitelní. Satan je kontroloval, ovládal.
A když je Satan ovládal, Ježíš je nemohl oslovit. A Ježíš nakonec musel vyznat, patříte svému otci Satanu. To se dnes děje s mnoha náboženskými vůdci. To se může stát komukoliv. Pokud stále a dlouho odmítáte pravdu, tak nakonec Pán Ježíš bude muset prohlásit, že patříte jinému otci. Takže můžeme říci, že je trochu nebezpečné být vystaveni pravdě. Protože pokud jste slyšeli pravdu a odmítáte ji, tak jste v těžší pozici, než kdybyste ji nikdy neslyšeli. Ale jaká je to obrovská radost znát pravdu. Ježíš řekl, já jsem ta pravda, cesta i život. A pokud znáte Ježíše Krista, tak je velká radost znát Ježíše Krista. Takže pokud jste usvědčeni z pravdy, prosím, nezavrhujte ji. Bůh vám chce dát více světla. Ale musíte přijmout první světlo, abyste ho mohli přijmout více. Nikdy nepřijmejte lidské učení nad Boží slovo. K našim pastorům a církevním administrátorům tak mám následující doporučení. Radu, možná je příliš pozdě pro některé z vás, ale pokud slyšíte, jak k vám promlouvá Bůh, tak neodmítejte jeho tichý hlas. Proste o sílu zlomit lidské svazky a nechte se použít Bohem. Nebuďte otroky lidského ovládání. Buďte otrokem Boha. Odevzdejte mu svou mysl. Nedovolte, aby vás ovládala vaše výplata. Kéže tou hybnou silou vašeho života, vaše svědomí pod Boží vůlí. Poslušnost Boží přináší obrovskou radost do vašeho srdce. A pro členy církve mám následující radu. Nedovolte, aby vás někdo svedl. Pamatujte si, že členství v církvi nikoho nezachránilo. Nejste zachráněni tím, že jste členové církve. Jste spaseni na základě vašeho vztahu, vaší závislosti a poslušnosti Ježíši Kristu. Pokud je vaše jméno v knize života, vaše spasení je jisté. Nebojte se postavit za pravdu, ať to stojí cokoliv. A když budete stát za pravdou, tak dostanete víc síly k tomu, abyste pokračovali v poslušnosti. Ti, kteří znají pravdu, dveře se brzy uzavřou. Žijete v poslušnosti? Jste uvnitř archy? Tak jste zachráněni. Pokud žijete v neposlušnosti a myslíte si,
jednoho dne dám věci do pořádku. Tak máte problém. Všechno si dejte do pořádku s Bohem. A pro ty z vás, kteří poprvé slyšíte toto poselství a poprvé se s těmito názory setkáváte, pamatujte si, že Boží slovo má být základem všech doktrín, všech pravd. Každý den se odevzdejte do Božích rukou a proste ho, abyste mu mohli být poslušní. On zaslíbil a řekl, ať vás žádný člověk nesvede. Věřte Bohu a jeho prorokům a budete bezpeční na cestě života. Proto, abyste pochopili současné události, čtěte knihu Velký spor. Můžete si to stáhnout z internetu zadarmo. Jenom zadejte velkýspor.eu a tam to najdete. Pamatujte na to, že ten největší světový disident byl ukřižován. A Ježíš nám řekl. Tehdy Ježíš řekl svým učedníkům, chce-li kdo jít za mnou, ať zapře sám sebe, vezme svůj kříž a následuje mne. Ježíš nikdy nepracoval pro denominaci. Nikdy neměl denominační tituly. Nikdy nežádal o svolení kázat nebo učit. Dvakrát vyčistil chrám a rozházel mince peněžníků. Nikdy se neptal o pravomoc k tomuto. Vyčistil svůj dům. On je stvořitel. Měl každé právo udělat to, co potřeboval udělat. Je velmi zajímavé, že jeho učedníci, všichni jeho učedníci pracovali stejným způsobem. Když jim církevní autorita řekla, nekažte ve jménu Ježíše Krista, tak řekli, musíme poslouchat radši Boha než lidi. Vaše lojalita patří pouze Bohu. Pán Bůh vás vezme, vás uzdraví a bude vás vést. Kde je vaše lojalita? Nebeský lékař je ochoten vás vzít tam, kde jste. Pozvedněte se k němu, on vezme vaši ruku a on vás uzdraví. Přijdou mnohé tlaky, které vás budou nutit přemýšlet jinak. Ježíš řekl, pokud mě milujete, zachovávejte má přikázání. On řekl, já vás nikdy neopustím, nikdy vás nezanechám samotné. Jedna z mých nejoblíbenějších knih je Touha věku. Je to o životě Krista. Jedenáct let byla tato kniha považována za nejlepší knihu na celém světě o díle Ježíše Krista. Můžete si ji poslechnout přes audio. Můžete jít na české stránky tenkterýpřichází.cz a tam si tu celou knihu vyslechnout nebo přečíst. Věřím tomu, že budete bohatě požehnáni. Our goal is to reflect the character of Christ.
Náš cíl je odrážet charakter Ježíše Krista. To je také Božím cílem. A On nám pomůže. A On velmi brzy přijde. Nedokážu se dočkat. Před námi jsou některé náročné dny. Ale projdeme tyto dny ruku v ruce s Ježíšem Kristem. Nikdy nebudeme sami. Nikdy. A když se to stane, když přijde v oblacích slávy, tak řekneme, toto je náš Bůh, na něj jsme očekávali, On nás zachrání. Vyslechněme si nyní speciální hudební číslo. Amen. Heridas sanarán. Nadie.
Thank you very much. That was a blessing. Děkuji moc, bylo to velmi požehnané. Modlím se, abyste dnes byli zvláště požehnaní Boží přítomností. V dobrých i zlých časech. Držte se Ježíše Krista. Poklekněme a prosme o to v naší závěrečné modlitbě. Nebeský Otče, ty jsi poslal svého syna na tento svět, protože jsi nesouhlasil s věčným trestem smrti. Ty jsi nechtěl, aby celé lidstvo bylo navždy ztraceno. Proto jsi zaplatil tu nekonečnou cenu, proto aby z nás vysvobodil a nabídl nám záchranu. A Ježíš přišel na tuto zem, byl pronásledován v neporozumění a položil za nás svůj život. Ale dnes jako náš velekněz připravuje svůj lid v nebeské svatyni. Připravuje lid, který roznese poselství celému světu. Lid ostatků, který má svědectví Ježíše a má ducha proroctví, který věří jeho prorokům, který miluje Ježíše a zachovává jeho přikázání. Pane, kéž jsme mezi tímto lidem. Odpusť nám, že jsme mnozí z nás ti byli tak dlouho nevěrní. Prosím, odpusť našim vedoucím církve, kteří vzali naši svobodu svědomí. Prosím, zachovej si svůj lid věrný tobě, věrný tvému slovu a tvým přikázáním, který tebe bude milovat. A chce, aby Ježíš přišel brzy. Vylij svého Ducha Svatého. Naplň nás dnes. Učiň nás jako Ježíš, abychom odráželi jeho charakter v lásce a v božském charakteru. Ochotní se sdílet s druhými a přivést mnohé k patě kříže. Prosíme za to a děkujeme ti. Požehnej tuto televizní síť a všechny ostatní jazyky, do kterých je překládána. Požehnej a chraň. Dokud budou dělat své dílo, dokud nebude dokončeno. V Ježíšově jménu se modlíme a děkujeme ti. Amen.